Baltazar Bem nebyl sám. Naproti němu seděl urostlý, neoholený, zjizvený muž v zaprášeném vojenském oděvu. Po boku palaš v bandalírovém pouzdře pistoli. Spod hustého obočí, kterému dodávalo nerudný výraz zřejmě i tehdy, když byl v dobrém rozpoložení, si barbariče měřili ocelově šedé oči. Notář se musel ovládnout, aby si kapesník nepřitiskl k nosu. Neznámý páchl koňským potem a bůh ví, čím ještě. Kapitán Joachim Stein ze Stříbrné skály, představil ho rychtář. Kapitán, městský notář Matěj Barbarič. Stein vstal a toporně se uklonil. Očividně to nedělal často. Barbarič zdvořilost opětoval. Když se otočil krychtáři, rychtáři, BM už mu podával trochu zmačkanou listinu. Kapitánovo pověření. No, palfy parohy, podíval se Barbarič na pečeť. Nikdo žert neocenil a tak se soustředil na text. Pak udiveně pohlédl na Béma. Pokud tomu dobře rozumím, tak z příkazu vrchního velitele Hornické oblasti musíme být od této chvíle k dispozici zde přítomnému kapitánovi. Splnit každý jeho rozkaz, i kdyby nás tu právě požádal, abychom mu vyprali šaty a naleštili holínky, což, jak vidím a cítím, nesnese odkladu. Rozumíte tomu dobře, potvrdil Stein kovovým hlasem. Barbarič se k němu otočil. Důstojník ho stále zkoumal pichlavým pohledem a neobtěžoval se skrývat nedůvěru a pochybnosti. Tak tedy vítejte, kapitáne, řekl Barbarič teatrálně. Vždycky se radujeme z těch vzácných okamžiků, kdy se kapitanátu nebo dvorní vojenské radě uráčí odpovědět na naše prozby o vojenskou podporu. Pokud poslali jen vás, zřejmě jste muž vysokých vojenských kvalit a vydáte za sto husarů, o něž jsme žádali. A nebo jste na inspekci opevnění a posádky? Možná převezmete velení nad obranou města? Hejtmana Reutera ale dosadili teprve nedávno. Ještě si ani nevysloužil zákaznickou slevu v hospodě Uhroznu, Nic takového, zavrčel Stein. No, tak o co jde, kapitáne? S jakým úkolem vás Pálfy poslal do Šemnicu?» Štajn zachmuřeně pohlédl na rychtáře. Jste přesvědčený, že tohle je vhodný člověk. I ten obecní sluha se mi líbil víc. Hm, chápu, že se vám nelíbí, pousmál se Böhm. Je drzý, uštěpačný a to, co se dá říct pěti slovy, nafoukne na pět vět. Navíc je dnes v mizerné formě. Bledý jako prostěradlo. Očividně celou noc chlastal a dováděl s milenkou, Barbarič zvedl obočí, ale rychle se vzpomatuje a bude připravený vás doprovázet. Aha, doprovázet kam? Vyhrkl notář. Kam bude třeba, Matěj? Kapitán potřebuje někoho místního, kdo důvěrně zná šemnické poměry místní honoraci a je obeznámený s právními a vojenskými záležitostmi. Kdo se k tomu hodí víc než městský notář? Městský hejtman, odvětil Barbarič pohotově. Proč nepošleš pro rojtra? protože jak si před chvílí správně podotkl, je tu nový. A za půl roku se určitě seznámil se vším, co by mohlo kapitána zajímat. Kromě toho, mé notářské povinnosti na zasedáních rady. Tě zastoupí písař. Kdyby se vyskytlo něco naléhavého... A písař? Slyším dobře? Nic proti Švajcerovi je vážně nadaný, ale opravdu si myslíš, že může převzít Matěji. Barbarič zachytil nervózní zachvění v rychtářově hlase a stichl. Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagramu. Vždycky audio.